Zdravím všechny fotbalové nadšence! Dnes se podíváme opět na sérii How to Fix, a dneska to bude Lyon, který je aktuálně na 15. místě a moc se mu opravdu nedaří. Co je v poslední době hodně zachránilo, jsou poslední tři výhry. Nejprve výhra 3-0 Stulus, kde, kde si pomohli, jelikož je to tým, který je aktuálně o dva body nad nimi. Pak nakonec se, jim nakonec se jim podařilo porazit Monaco, s tím, že já jsem ten zápas viděl a co se týká Lyonu, tak nebyl to vůbec dobrý výkon, tam i extrémně podržel Lopez, kde i právě s dalšíma hráčem, a myslím Jeffinho zrovna dával góly, jestli si to pamatuju správně, a ten byl, Vlastně rozhodující jinak zbytek zápasu Prostě mělo Monako. Tím mladí hráči hodně střed hřiště V Monaku byl Skvělý kdy Jak už při hrávky hlavně defenzivně Ovládli prostě střed hřiště Oproti tomu středu Lionu Dobrý Výkon tam podal Tol Toliso Co si tak nějak pamatuju Takže trošku Trošku více se ještě s tím nakonec vyhráli, když Monaco bylo podle mě silnější, akorát ta koncovka jim dělala trošičku problém a pak nad něma kousek je Nánc a ty porazili 1-0. Takže z posledních třech zápasů moc gólů nedostávají. Naopak, ale když se podíváme na pak zbylé, zbylé dva, když tady mám otevřené těch top 5 zápasů, dejme tomu, tak pak tu je prohra 3-0 proti Marseille a 3-2 prohráli z Lenz. Takže ta obrana zatím úplně není nejvíce schopná, co se týká ještě, co se týká gólů, tak rozdíl skóre je minus 11, 16, minus 27, což je dost gólů na to, když se ne v té tabulce, tak vlastně Lorient má úplně nejvíc, ten má 35, ten je úplně v háji, dalo by se říct, pak se tam dostaneme na nance a třetí spolu s métama tak je lion právě který má 27 nebo 27 gólů dostali. Což není nejlepší vizitka a já si myslím, že rovnou bych asi podíval na tu aktuální sestavu versus pak co tam můžeme zlepšit. Takže nejdříve začnu asi tím prvním hráčem a tím bude Lopez, který za mě já samo teda já jsem lion viděl asi jeden Možná jestli dva zápasy v sezóně, takže nemůžu úplně hodnotit, ale v obou z nich byl López jeden z těch nejlepších hráčů, podle toho, co jsem tak nějak zaslechl. A když si sledujete ty zápasy, vidíte, kde kdo udělal dobrý výkon, tak za mě López je právě jeden z těch nejlepších vůbec hráčů celého týmu, což je dost překvapení. Když dostávají tolik gólů, ale i tak, uh, on jeden z těch hráčů minimálně třeba z posledních třech zápasů. To šlo vy jako úplně za ním. Jo? To, že nedostali více gólů, To, že měli štěstí a prostě zatím poslední tři zápasy měli bez co se týká uh, v nebo obdřených gólů. Abychom uh, si to upřesnili. Na pravé straně je tu Mata, uh, což je hráč, který přišel z Brug za 5 milionů na pravou stranu, je to spíš pravý wingback než čistě pravý back, ale já jsem ho tady dal na tu pozici toho pravého backa, samozřejmě ono už ty úkoly by se trošku měnily, takže samozřejmě by mohl být ofenzivnější, mohl by chodit jako by pomáhat dopředu, zároveň co si myslím, že bude, tak bude dobře stabilní vzadu, takže to bude zvládat dva E, obránci Diomande a Chaleta Sár, zatím oba dva mě moc nepřesvědčili, Chaleta Sár je už taková jako dlouhodobější vizitka chorvatského fotbalu, kdy zároveň jsme ho mohli vidět v reprezentaci, vystřídal týmy ve Francii, zároveň se podíval i do dalších spousty, spousty lig, do pár týmů mám takový pocit, že jsi byl v Itálii něco takového, ale vím, že minimálně já se ho nejvíc pamatuju z posledních dob, hlavně z, celkově z Francie Uh, a pak je tu Diomande, který má myslím 23 let, uh, taky uh, mladší obránce, který uh, zase má dost potenciál do budoucna, co já si tak myslím uh, a zároveň ani jeden, jednoho z nich nemůžu úplně pochválit. Na levé straně Tagliafico, kterého my hlavně známe z Portugalska, kde si žádal už jako několik let přestup, mluvilo se o něm každý rok, v podstatě dost podobná situace mě přišla a teďka tyjo, mě vypadlo jméno Levý back z Leverkusenu nebo Levý wingback respektive já si ho tady možná zkusím v rychlosti najít Leverkusen, on je vlastně jeden z těch nejproduktivnějších hráčů vůbec Leverkusenu, což je jako nesmysl a vůbec bych to od ní neočekával tady to je Grimaldo, tak Alejandro Grimaldo tak též trošku jako podobní hráči o kterých se prostě dlouho mluví a nakonec uh, oba dva konečně přestoupili do nějakých týmů. Myslím, že tagli, uh, teda Grimaldo je o, to, o něco lepší než tagli a kterému zatím se v tom Lyonu moc nedaří. Taktéž uh, je to pozice nebo hrajou na pozici wingbacku, oni hrajou na tři obránce, což nevím, jestli je úplně stabilní. Když pořádně mě přijde, že ty tři obránce fakt nemají, jakože je to slabota celkem. Pak bych se posunul do zálohy, oni teda hrajou na dva záložníky, já bych to přesunul na tři záložníky, klasická 4-3-3, což je prostě moje sestava, kterou já mám hodně rád, protože je hodně, jako, hodně, komplexní, ono tam v podstatě u té 4, 3, 3 můžete nastavit jakémukoliv hráči v podstatě co chcete, jak by to mohl hrát, vždycky nějakým svým způsobem vymyslíte, jak to zahrát, tak aby to bylo stabilní, takže proto jsem tak změnil, zároveň situace se třema obráncema mně nepřijde nejlepší řešení. Na defenzivním záložníkovi je tu hráč z PSG, Diavara Mamahut, nebo já přesně nevím, jak se to čte, to, je to francouz, 18 letý, který pravděpodobně a už celkem jsem viděl, jakože že ta výkonnost jde nahoru, je to mladý talent, zároveň PS, že má spoustu mladíků, které většinou pouštěli do tak do lig, minimálně do té své ligy, když si můžeme zmíně, já nevím, spoustu hráčů opuští i mimo, mimo, ligy, takže například Enkunku, uh, akvizice, která, uh, z, no, hráč z Lipska, který přestoupil do Chelsea, uh, zároveň uh, i v Chelsea teďka, kdyby nebylo zranění, myslím, že by tam byl určitě nejlepší hráč, takže zároveň to je jeden z hezra, hráčů, kterého hnedka prodali vlastně po tom, co nedostal příležitost, pak na, následně Xavi Simons, uh, mohli bychom se bavit o o dalších jménech, teďka jestli mě rychle e, nějaké napadne. Jo, teďka je tam v podstatě e, třeba Rabiot mě napadá z Juventusu, jo, který taky měl jako celkem dobrou formu zase odešel a další hráči bychom mohli vidět, takže já věřím tomu, že Diavara může být jeden z hráčů, který bude jeden z nich, který odejde z PSG a bude mít skvělou výkonnost, Otázka, jak to bude zvládat defenzivní, je to stále mladý hráč. Víme, že většinou ti defenzivní záložníci e, nabidou svého potenciálu kolem nějakých 27, 8 let. Třeba vidíme Tomáše Součka například, který svého dejme, tomu primu, jako e, se dostal až v nějakých 26 letech, kdy prostě najednou začal tě, využívat těch svých zkušeností a toho, toho svého gro. Uh, a teďka se mu to vyplácí uh, ve West Hamu dvojice uh, v záloze Toliso a Kakeret. Uh, zatím Toliso asi jeden z nejlepších hráčů což mě sakra překvapilo na to, že je to v podstatě střídající hráč v Bayernu Míchov nebo byl střídající hráč v Bayernu Míchov následně ho Bayern prodal právě do Lyonu nevím jestli zrovna i předtím v Lyonu hrál já toto já zase mám takový pocit, že možná už předtím v Lyonu hrál proto se tam vrátil zpátky takže v Bayernu by nedostal prostor, v Lyonu se mu daří, co se týká přihrávek, on má takovou tu pozici osmičky, myslím, že i do defenzívy může něco pomoct, zároveň ofenzivnější kakeret, který by byl vedle něj, Brazilec, který má myslím 23 let, já ho vidím dost, dost dobře, tu jeho pozici, je to furt hráč do, do budoucna spoustu let má před sebou takže ten si myslím, že uh, ono u něj se i mluvilo, že by mohl přestoupit do nějakých větších týmů stejně jako se to mluvilo u uh, Awara, nakonec se tak nestalo uh, který vlastně odešel do AS Rím, teďka následně Kakaret uh, možnost za něj by se říct taková ofenzivnější osmička bych řekl na levé straně Jeffinho, levý křídelník 23 letý, který je, kterého já už jsem viděl dávat góly. Přijde mi to jako klasický Brazilec, který hodně těží z toho, že je dobrý na míči, že dokáže si obehrávat hráče. Zároveň jsme ho mohli vidět, že může dávat góly. Má tam, myslím, jeden gól a dvě asistence, což jsou čísla, mám takový pocit, že z ligy, jestli pak už něco málo dával ještě v pohárech, to je možnost, ale nejsem no, ty čísla neznám. E, pak m, na hrotu útoku je tu zkušený, zkušený Lakazet, který měl minulou sezónu skvělou, kdy po e, odchodu z Arsenalu se mu v Lyonu opět začalo dařit. Ta Ligue An pro něj musí být jako super, protože na Premier League už prostě neměl. E, League An je taková soutěž, kde se spoustu, ale spoustu hráčů dokáže prosazovat, že ty obrany tam nejsou úplně jako nejvíc top, by se dalo říct a proto ti útočníci dávají většinou prostě 20 gólů. Najdeme tam spoustu útočníků, který dají, dají výzek třeba 15 gólů, jo. Což zároveň to trošku vyhovuje tomu Lakazetovi, který už teďka má 7 gólů a myslím, že asi bude útočit na jednoho z nejvíc produktivních hráčů, i když třeba podporu ze zálohy mně přijde, že úplně nemá minimálně třeba podpora na pravé straně, kde já bych dal čerky 20 letý talent, obrovský talent, který už tak trošku jako omámil svět za prostě tak nějak jako klasický marketingový tah z jeho strany. Vidíte mladého hráče, který je perspektivní do budoucna, zároveň už ukazuje něco málo na hřišti, ale zatím ještě nepřestoupil. což bude otázka, jestli on zůstane v Lyonu, to už uh, zase bych tady neřešil. Uh, on častokrát nastup, naskaku, nebo může naskočit i na pozici desítky, kde jsme ho mohli vidět, zároveň uh, se nám ukázal i na levém křídle, zároveň dokáže zahrát i pravé křídlo, ale já bych ho viděl nejvíc asi na tom pravém křídle. Po případě by byla otázka, jak on by dokázal tvořit hru, protože je možné, že třeba z té desítky by dokázal tvořit hru, zároveň bychom tam mohli vidět ty jeho různé přešlapovačky a a to co, to, co mu jde, to, co si rád prostě tam vyzkouší na ostatních hráčích. Takže to je samozřejmě možnost, kterou já bych uh, následně využil v té druhé sestavě, na kterou se přesouváme teď. Lopez, Brance, opět uh, tady se nic nemění. Na pravé straně Mata uh, a teďka výměna obrany. Boskali a Pavlovič. Nejdříve začnu asi tím pro vás známějším, a tím je Pavlovič, kterého jste mohli vidět například na mistrovství světa, kde podával skvělý výkon. Já si pamatuju, že ještě před mistrovstvím světa jsem ho řešil jakože jakožto hráče Salzburku, který má jako velký potenciál. Právě já vždycky, když dělám tady to fix, co mě na tom nejvíc baví, že já se tam vždycky najdu nějakého hráče, který má formu, protože. Se to skvěle hledá podle té jako hodnoty. a si vždycky hledám hráče jako s tou největší hodnotou a najednou tam oni tam vždycky vypisují tomu, komu vlastně ta hodnota uh, vstoupla. Takže zároveň Pavlovič byl jeden z nich, proto jsem o něm mluvil, že by mohl přestoupit do nějakého z týmu, už si nepamatuju přesně, jaký tým to byl. A nakonec potom se ukázalo, že přišlo mistrovství světa, on tam podal nadstandardní výkon jako prase. Překvapivě se o něj nikdo moc nezajímal. Vlastně to byl hráč, dejme tomu až jako, řekl bych nechtěný. Minimálně nechápu, proč třeba se ne, nepřestěhoval do Lipska, což je taková jako taková akvizice. Hráč, kterého uh, prostě ze Salzburku do Lipska se přestupuje klasicky, až bych řekl. Že to je známá trať, známá pouť, kterou můžeme vydávat. Takže to se to mě trošku jako jsem se divil, že v podstatě minimálně tam neodešel. Mluvil se o něm o velkých týmech, kde taky neodešel. Hodně silný hráč, dokáže vám rozehrávat. Hlavně si myslím, že jako fyzická hra, hlavičky a tak dále. To, co od stopera prostě čekáte, od tvrdého neúprosného stopera, tak to si myslím, že Pavlovič bude mít. Následně vedle něj je Boskali, který má myslím, že 26 let, zároveň Pavlovič má myslím 21, takže myslím, že zkušenostně by se ta dvojice mohla doplňovat, navíc takli Jafiko myslím 31, Mata taky 31, něco takového, myslím, že oba se pohybují mezi třicítkou, takže trošku omladit tu obranu, nebudem tam posílat úplné dětky, Boskali je hráč, který je francouz, teďka hraje v PSV. PSV se daří jako prase, mají tam spoustu nadějných hráčů. Já jsem o tom mluvil ve videu, které, se, které můžete vidět. Já vám to tady připnu. Někdy byste to tady měli mít, nebo minimálně si to najdete jako jedno z posledních videí tak to je video, kde jsem rozebíral mladé talenty, takže zároveň jsem tam hodně PSV zmínil, zmínil jsem tam některé z hráčů z PSV, kterému se prostě aktuálně dozdaří. Takže Boskali to je další, nebo to je druhý hráč a vrnul bych se možná klidně na toho třetího, přeskočil bych zálohu, kde je akorát jediné posunutí, tak to, že šerky bych zkusil na té desítce, kde je možné, že třeba by tam mohl předvést Lepší výkony, buď samozřejmě ho můžeme dát na tu levou desítku, nebo vám dokáže zahrát i na té pravé desítce. To už je pak na, na něm, aby si on vybral, kde mu to třeba na tom hřišti sedí víc, protože zároveň jsme ho viděli na obou stranách. Možná ta pravá strana by byla lepší, ale tak to už jsou detaily. A na pravém křídle máme Drejera, který z Underlechtu, hráč, kterého jsem teďka jsem se na něj díval a ty jeho statistiky byly nesmyslné. Vlastně bychom se dostali na každý zápas, co hrál, tak dal gól. Hlavně těch gólů mi tam měl, myslím, 13 a dvě asistence. Něco takového za nějakých 15, 16 zápasů. To jsem jenom tak jako projel očima a říkal jsem si, tenhle hráč tam musí být. 25 let, Belgičan, Anderlecht. Takže Belgie je zároveň hodně blízko k té Francii, tam se častokrát přestupuje. Je to kousek od sebe, frankofonní Uh, zem, takže já si myslím, že tam tam by to sedělo jako myslím si, že on by tam sedl jak prdel na hrané, zároveň jako kdyby si kdyby se jim dařilo spolu s lakazetem, já si myslím, že to by byl hráč jako s, v, a mohl bych uh, nadávat ale fakt bombastický hráč, který já si myslím, že pokud někam přestoupí, tak uh, věřím tomu, že se ukáže ten jeho potenciál, minimálně s tohle produktivitou by si ho vzal v podstatě jakýkoliv tým, neviděl jsem ho hrát, to je otázka, jak to pak nakonec, nakonec bude celkově vypadat. Takže tím pádem tohle máme všechno za sebou, rozebrali jsme si Lion, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dávejte tam dole lajky můžete se podívat hlavně na to video co jsem měl minulé nebo minimálně to tam někde najdete myslím, že je to předminulé video s talentama, je to i v názvu i v popisku takže na to se můžete podívat zároveň tiktok, instagram kde vydávám pravidelné krátké videa každý den mějte se hezky a užijte si den čau čau